Technologický influencer, youtuber, trenér s certifikací společnosti Apple, propagátor a fanoušek elektromobility a také jeden z lidí, který Čechy učí, jak investovat v éře Bitcoinu a tokenů. Takový bude můj dnešní host. Dobrý den. Dobrý den, Martine. Dobrý den, představuji vám Petra Máru, to je můj dnešní host. Dobrý den. Dobrý den. Petře, vy jste byl, myslím, jedním z prvních lidí v Česku, který jako veřejně a poměrně vášnivě obhajoval elektromobily. Mm-hmm. Propagoval jste je. Ano. Zajímá mě, jestli je na nich něco, co vás štve. Něco, co mě štve? No, myslím si, že elektromobilita má určitě jako velkou výzvu z hlediska infrastruktury. Minimálně jako u nás. Myslím si, že lidi, kteří ty auta si chtějí koupit a dávají jim smysl z hlediska nějakých jako scénářů použití, je tady dost, že ty auta se nějakým způsobem prodávají, ale ta největší výzva do budoucnosti je za mě infrastruktura, protože pokud jako ty auta se začnou prodávat rychlejším tempem, což je otázka, tak určitě ty lidi prostě budou potřebovat mít možnost dobíjet a zahraničí je o něco dál než řekněme Česká republika. Takže jinými slovy vás štve to, že je málo dobíječek, dobíjecích stanic. Ne, onech je teďka dost, já s tím teďka vůbec žádný problém nemám, ale dokážu si představit, že pokud se nezvýší nebo nezrychlí jejich dostupnost, nebo rozumím, to, že bude víc, rozumím, tak to může být pro mě velký problém, protože já jsem třeba teďka jezdil Ostrava, Brno, na otočku a na jakýkoliv dobíječ jsem zastavil, ta byla volná. Teď je to super, protože ty auta jsou, řekněme, dražší. Zatím jich má málo lidí, ale kdyby došlo k nějakému většímu boomu, jo, tak jich určitě bude málo. Takže to není jako kritika současného stavu, ale stavu, který by mohl relativně brzo nastat a který se já samozřejmě jako majitel elektromobilu obávám, že můžu dobíjet doma, můžu dobíjet v práci, že na nějaký okruh 300-400 km je mi to jedno, ale když už jedu dál, tak to vlastně může být určitý diskomfort, kde ten spalovací motor pak samozřejmě logicky vyhrává, protože můžu jakoby natankovat téměř kdekoliv. Za příšerný množství peněz. Ano, přesně tak. Ano, teď je to asi 50 korun nebo něco takového. No ne, tak byla snížená spotřební daň asi o korunu 50. Takže jsme zase pohodě. Jsou všichni úplně vysmátý. No ale co se týče dostupnosti elektromobilů v tuhle chvíli, tak máte představu, kolik stojí asi nejlevnější dostupný auto na českém trhu? Já vám to řeknu, já jsem si to našel. No, můžu si tipnout? No, jasně. Já si myslím, že to bude Dacia 600-700 tisíc. A nebo jsi se koukal na jiný tabulky? Dacia Sandero se dá sehnat do 230 tisíc. Fakt? Jo. Tak to je dobrý, ne? No, já nevím. Okay. Asi jo. A mě by zajímalo, jestli někdy budou elektromobily v téhle cenové úrovni, aby lidé, kteří si kupují jako, nebo mají na to, aby si koupili auto za 230 tisíc, tak aby si zároveň mohli v klidu koupit elektromobil. Už tomu rozumím. 230 tisíc, myslím si, že jen tak ne, že pořád se musí zaplatit ten vývoj, pořád řekněme, ta baterie sama o sobě je dost drahá, ta křivka jako padá dolů, takže už to není tak jako pár let zpátky, ale ono i logicky vlastně jste v té fázi, řekněme, těch early adopters, že pořád do toho potřebujete dostávat lidi, kteří jednak zaplatí tu technologii a vlastně jako nechcete, aby najednou na trhu bylo jako 2 miliony aut, který jsou všechny elektromobily, už jenom kvůli té infrastruktuře. Jo. Takže jednou se tam asi dostaneme. Takže se to ořezává vlastně i cenou. Přesně tak, přesně tak. Ta cena z mýho pohledu vlastně trošku jako zpomaluje ten nástup elektromobilů. Samozřejmě můžete mít severský země, kde máte velké incentivy nakupovat elektromobily, ale tady u nás se vlastně nic takového neděje. A ta cena vlastně trošku jako brzdí ten nástup. Můžeme se bavit, jestli je to dobře nebo ne, z hlediska CO2 a globální oteplování, ale z hlediska určitě infrastruktury to vlastně dobře je. Mm-hmm. Myslím si, že jako dostupní elektromobily se dají sehnat pod milion korun, druhý ruky možná za půl milionu korun, nebo určitě za půl milionu korun, když se třeba bavím konkrétně o i3, což je jako dneska dostupný městský elektromobil, tak se možná dá sehnat i za 350 tisíc, ale to už je tej elektromobil a teď je samozřejmě otázka, jak to jako bude vnímat trh a jaký jsou očekávání těch uživatelů. Pro mě z hlediska města je elektromobil skvělý řešení. Pokud budu denně jezdit 800 km, tak bych určitě zvážil, jestli elektromobil v tuhle chvíli dává smysl nebo ne. A myslím si, že pro řadu lidí vyhraje spalovací motor, ale ten trh se jako velmi, velmi rychle mění. Když jste někde na delší trati, kdy nemůžete jet zpátky jako ke svý dobíjecí stanici, tak co děláte, když dobíjíte? No, úplně upřímně, já si cesty plánuju přes Ionity, což je
ta nejrychlejší jako dostupná infrastruktura, kterou máte, kde stojíte. Včera jsem byl u jedný 10 minut. A to je tak akorát, že si jako odskočíte, koupíte si kafe To nemůžete úplně uvažovat, jako čím to zabít vlastně. Ne. A já fakt jako, když jedu dlouhý cesty, tak to prostě dělám po tady těch 10-minutových pauzách, pokud bych tam stál 30 minut, protože zastavím u pomalý doběžící stanice, což se snažím nedělat, protože mi to nedává smysl. A kdybych to udělal, tak velmi pravděpodobně budu asi koukat na Instagram a odpovídat na e-maily. Kolik vám mimochodem tohle, jako koukání na Instagram a na sociální sítě, odpovídání na maily sežere času? Ne, pardon, já se na to ptám, protože vy jste v jednom z rozhovorů říkal, že to je jako strašný žrout času. Hmm. Stojí za náma tramvaj. Praha. Ale vy máte super štít, takže to je dobrý. Jedna věc je konzumace toho obsahu, druhá věc je reagování. Já se vlastně dneska snažím reagovat jako v dávkách, protože nebych se z toho zbláznil, kdybych na každou notifikaci měl hnedka reagovat. Teď jsem třeba měl schůzku se svojí asistentkou, kde jsme řešili e-maily. Bylo to třeba 90 minut, prostě jenom odpovídání na e-mailu. Instagram v průběhu dne mi určitě zabere třeba hodinu. Twitter, třeba LinkedIn vůbec nestíhám odpovídat, to je síť, kterou jako jsem trošku upozadil, to samý Facebook, Messenger vlastně taky ne. Takže priorita jsou pro mě e-maily, Instagram a jednou za čas Twitter. A řekněme, že to může být určitě více jak hodina denně. Ale je to proto, že se to snažím fakt dělat jako v balíčku. Když už otevřu jednu zprávu, tak odpovídám na všechny. Teď jsem měl třeba 60 zpráv v telefonu jako klasických zpráv, které jsem teď odpovídal najednou, a kde se vlastně už chovám dost podobně, že ty důležitý rodiny třeba odpovídám okamžitě a takový ty pracovní vlastně občas trvá i hodiny nebo i dny, než na ně zareaguju. Což neříkám, že je dobře, ale člověk nějak musí pracovat s tím časem. Jak byste nazval to, co vás teď živí? Jak se to jmenuje? Asi tvorba obsahu. A pardon, jak máte staré děti, Petře? 4, 9, 12. Oni teďka budou mít narozeniny, tak si to jenom v hlavě opakuju, jestli už to nepřeskočilo. A mě by zajímalo, protože u nás se to tak někdy děje, já mám starší děti, ale jako občas byl nějaký dotazník, jako kde museli napsat, co dělá tatínek, jako co dělá maminka. Tak občas to byla taková jako bojovka, že když byli menší, tak neměli úplně jasno, co přesně s mojí ženou jako děláme a tak dále. Tak co tam píšou vaše děti? Já si myslím, že ten nejstarší asi napíše asi jako youtuber. A že napíše u svého tatínka youtuber? Je to možný. Protože určitě by nenapsal tvůrce obsahu to. No právě, jasně. Ale jako youtuber je asi něco, co by tam napsal. Aha, takže asi jako youtuber, no. Jo, dobře. V jakým moment? Ale jako takhle jenom doplním, pro mě YouTube, Instagram jsou platformy, kde tvořím obsah, kde zároveň vydělávám peníze. Část těch peněz samozřejmě vydělávám přednáškama, konzultacema, jo? Takže pro mě ty sociální sítě umožňují tvořit vlastní brand a budovat ho tak, abych v tom offline světě dál mohl, řekněme, prodávat ten svůj obsah, což může být prostě přednáška nebo nějaká konzultace. Instagram a YouTube to podporujou. Jo, to byl vlastně důvod, proč jsem začal tvořit videa na YouTube, protože jsem měl určitou obavu, abych jako s tím, jak přichází stáří a přichází mladá konkurence, tak abych nebyl irrelevantní. Jo, takže YouTube pro mě byl taková záchrana. A vlastně jako dobrá, tam nebyl původně jako business plan vydělávat na YouTube. To, že se to tak jako otočilo, je vlastně jako fajn benefit. Tím, jak přichází stáří. To mě bylo 39. To zní hezky. Bylo 39. To mě bylo 39. Tak jste bude se ten mladší než já, jaký že přichází stáří. No ne, jako stáří, to bylo spíš takový to, já nevím, jestli jste to měl taky, ale někde kolem 39. roku jako došlo, že vlastně člověk umře a že s tím musí dělat takový to, že jak je to určení, myslím, že to říkal Konfucius, že máme dva životy a... S Konfuciem vám neporadím. Počkejte, jak to bylo. Můžeme zastavit a můžeme si to najít někde, no, ale... Dokud si neuvědomíme, že máme jenom jeden takový dobrý citát, to je. A já jsem si to v tohle... Nevadí vám to? Ne, v pohodě úplně. Protože takhle, jako abych byl upřímnej, já jsem si tohle, ať je to cokoliv, ve 39 vůbec neuvědomil. Mě ne to, jo, vlastně neuběhlo. Mě to minulo, jako když to kolem mě prosviští. Teď, jak se blíží 50, jako, tak to začíná být zajímavý. Aha, vidíte, tak mě to doběhlo asi dřív, no. Tak jak to zní? Všichni máme dva životy a ten druhý začíná ve chvíli, kdy si uvědomíme, že máme jen jeden. Jasně. To je hluboký, ne? To je dobrý. A je to dobrý, mě to přijde dobrý. Vy jste teď začal žít ten druhý život. No, ne, to je 5 let zpátky, mě 44 a v těch 39 mi nějak vlastně jako docvaklo, že
prostě fakt máte jenom jeden život a některé věci se už jako nebudou opakovat. Mm. Třeba, třeba v rámci rodiny si uvědomíte, že možná už nebudete mít další dítě. Což byste jako chtěl, ale prostě fyzika, biologie a tak dále, vám to prostě už jako v rámci toho svazku, který máte, jak to mají, vám to třeba už nemusí umožnit, nebo to třeba nemusí být úplně jako zdravotně nejlepší varianta. Tak to bylo vlastně v 39 určitý uvědomění a já jsem si říkal, představil, jakou práci budu dělat, jestli tu samou práci jsem schopen dělat dalších 10-20 let. Mm-hmm. A pravděpodobně ano, ale online a internet je strašně důležitý médium, ve kterým jsem se nějak projevoval, ale ne moc. Mm-hmm. A říkal jsem si, že potřebuji být v obou těch světech, v tom offlineovém, v tom onlineovém, tak jsem začal se víc věnovat onlineu. A dneska pro mě online je vlastně důležitější než ten offline. Jo. Dobře, tak to je ohledně toho, jak, by, jak vlastně vidíte vůbec svoji profesi, nebo to, co děláte, jako mm-hmm. náplň svojí práce, to, co vás živí. A potom, a teď navazuju na několik videí, které jste točil o vlastně z mého pohledu takovém téměř fenoménu, který se jmenuje NFT. Mm-hmm. Vy jste koupil NFT, které je ze série Bored Apes Yacht Club. Mm-hmm. Pak jste ji i prodal. Ano. A kolem toho jste točil videa, vysvětloval jste to, evidentně to vzbudilo velkou pozornost. A teď bych potřeboval, kdybyste si představil, že tady na mém místě sedí někdo ve věku vašich rodičů. Ano. A že jim máte vysvětlit, co to je Bored Ape a co to je NFT. Dejte si dobře, čas. Dobře. Okay, A proč by vůbec měli uvažovat o tom, že to v nějakou chvíli je dobrá věc, do které se dají uložit peníze? To bych určitě neřekl. Je to dobře. Zajímavá spekulativní věc a gamble, ale není to... může to být dobrá investice, ale já jsem strašně opatrný v tom, jak tady to věc vysvětlu, protože ono v rámci téhletý země NFT jsou vnímaný spíš negativně a jako scam a podvod, což je jeden z úhlu pohledu zcela korektní, protože krypto je neregulovaná sféra, objevuje se v ní hromada podvodů, wash tradingu, takového to insider tradingu a tak dále. Takové ty věci, které vlastně jako akciový trh, řekněme, asi jako z velké části už vyřešil. Takže já bych určitě nikomu nedoporučoval, běžte si koupit opičák a vyděláte na tom peníze, protože si nemyslím, že to nutně může být pravda. Možná, že teď už ani ne, že teď už to bude procházet takovým jako splasknutím bubliny, což je dost možný. Za mě NFT, kdybych to chtěl fakt říct jako pětiletýmu dítě, tak je to vlastně to samé, jako když si kupujete kartičky Pokémonu, anebo možná naši rodiče si pamatují, že si kupovali kartičky fotbalistů a hokejistů, a lepili si je do knížek a sbíjali jste celý série, nebo možná ještě lépe známky. Každý si pamatuje známky a ví, že existuje modrý Mauricius, který je drahej. A jenom jeden, přesně tak. Skvělý, díky, že to říkáte. Protože to je to, co na tom zajímavé, protože většina lidí vám řekne, že když máte digitální obrázek, tak se můžete rozkopírovat milionkrát. Tím pádem není originální, tím pádem je to blbost. Zcela relevantní komentář. Ale to, co NFTčka právě dělají strašně zajímavý, je, že vy můžete mít ten originál. Vy můžete definovat, že tady ten jeden obrázek je ten originál a ty miliony kopií jsou jenom kopie. Což samozřejmě pro člověka, který tráví většinu času v offlineu, v tom fyzickém světě, je pořád stejně blbost, protože vidí obrázek. Ale pokud se bavíme teďka to na směru konkrétně na Bored Ape Yacht Club, tak ten obrázek, nebo to, že si někdo koupil ten obrázek a má ten, řekněme, ten token, tak má jakoby vstupenku do jakýsi komunity. Je to to samé, jako když budete součástí, řekněme, fanklubu Sparty. Fandíte Spartě nebo Slávy? Já vím, že komu fandíte, ale nevím, komu. Ne, já nefandím vůbec nikomu. Dobrý, fotbal je pro mě úplně... Tak to jsme na tom stejně, takže řekněme, že jako jste fanklub Sparty a ty lidi mají stejný směr, baví je stejný fotbalový klub, mají možná nějakou kartičku a prostě mají třeba přístup k tomu, že si můžou nakoupit oblečení Sparty, nějaký merch, přístup do, na tribuny, teď si vymýšlím, možná tak není, ale jenom jako, to dávám jako příklad. Jasně. A teď vy, když jste součástí tohohle klubu, konkrétně u těch opic, tak v době, kdy já jsem to kupoval, tak jste věděl, že ten tým bude vydávat další NFTčko, což byly takzvaný mutanti, ty zmutovaný opice. Mm-hmm. Takže pro mě ta investice byla o tom, když si koupím tohleto opici, automaticky dostanu něco zadarmo. Fajn, to vlastně není úplně blbý, protože prostě můžu tu investici zhodnotit. Takže je to samé, jako kdybyste dostal ty koupený známky a teď jste dostal další sérii známek zdarma, jenom protože vlastníte tu první generaci. Mm-hmm. Pak vydávali vlastní altcoin, vlastně vlastní měnu, díky který pravděpodobně budete moct nakupovat nějaký zboží v jejich virtuálním světě, jakémsi metaverzu. Takže když jsem viděl, řekněme, tu roadmapu nebo to, co mají v plánu, tak mi přišlo jako investičně zajímavý do toho vstoupit, protože ten
klub měl velmi silnou komunitu, ty lidi to měli rádi, kupovali to lidi jako Eminem, Justin Bieber, takže tam vidíte ohromný kulturní přesah, který tady nikdy v kryptu nebyl. Jo? To je strašně zajímavé, že ty NFTčka fakt mají sociálně kulturní přesah. Bitcoin je jako měna, vlastně velmi konzervativní, nudná věc, nikdo vám, žádná celebrita vám neřekne, jako mám tady Bitcoin a já vám ho nemůžu ukázat, ale tu opici to lidi můžou ukázat. To je strašně zajímavý, že tam je ten sociální aspekt, kdy lidi prostě něco sbírají. Lidi mají rádi sběratelství, mají rádi oblečení, šperky, hodinky, protože to nějak vyjadřuje, jo? A ty obrázky vlastně jsou to samý. A to jsem na Bored Ape Cup jako cítil, proto jsem tu investici udělal a proto jsem z ní vystoupil, když vlastně se dostane na nějaký si vrchol. Je možné, že těch vrcholů budu mít ještě dalších 10, ale no, tak jsem to jako uzavřel. Tak, doteď tomu rozumím, jako 5letý dítě. Okay. A je důležité, myslím, k tomu podotknout, že když říkáte, že jste udělal nějakou investici a pak jste z toho vystoupil, tak ty investice, byť teda byly jako v jiné kryptoměně, jestli jsem to správně pochopil. Jakoby, je to v kryptoměně Ether. Tak, ale když by se to nějakým způsobem přepočítalo nebo převedlo na jaksi fyzické peníze, na české koruny, tak se pohybujeme v řádu jednotek milionů. Ano, přesně tak. Bylo to, ta investice byla nějaký 2,8 milionů, co když někomu řeknete, že jste si koupil obrázek za tyhle peníze, moje žena jako na to koukala trošičku. To mě přesně zajímalo. Ona vás zná, předpokládám. Jako ví, že asi se nepouštíte jako do jako úplných jako šíleností, předpokládám. Nebo nevím vlastně, jestli... No vlastně jako jo, protože mě baví objevovat nové věci. Já bych to ještě dal do kontextu, já jsem do krypta vstoupil někdy 2017-2018 a viděl jsem na Bitcoinu, takže pro mě to nebylo, že jsem jako vzal 2-3 miliony v hotovosti, směnil jsem je za Ether a koupil jsem tu opici. Jasně. Bylo to nějaký jako vývoj, kde kdybych vzal úplně tu počáteční investici, tak třeba byla desetinová, jo. To znamená řekněme 300 tisíc. Kdybych to vrátil do roku 2018. Ale i to je nesmysl samozřejmě, jo. Si právě představuju, pardon, to, ten moment, kdy s telefonem jako jdete za vaší ženou, ukazujete ty opici a říká, já jsem koupil. Já jsem jí to vlastně úplně možná hned neřekl. Jste si to jako pošetřil na nějakou lepší vlastně chvíli. Jako, určitě jsem to nekonzultoval, protože já jsem koupil první NFT, to byl CryptoPunk, ten stál milion. To bylo jako, to bylo možná vlastně víc zlomový mentálně okamžik, než tady to tady. Tomu jsem fakt věřil, že mi to přišlo celkem už iracionální, jo. A manželka ví, že prostě občas zkouším, jako, já vím, že ono to vypadá divně, jakmile mluvíte o těch částkách, a když se v tom kryptu pohybujete a vidíte to v těch éterech, tak to vlastně není tak šílený, jo. Ale rozumím, že když to přepočítáte, tak je to prostě úplně nonsense. Ne, tak... Ale jako vyšlo to tak jako v téhle době vidět skoro trojnásobek, vlastně jako není blbý za pár měsíců, jo. No právě. To je jako... To se vlastně povedlo. Ano, to se povedlo. Tak. Když to přepočítáte na koruny, já jsem část... úplně upřímně, ještě to doplním. Jeden z těch důvodů, proč jsem vystoupil, proč jsem tu opici prodal, byl jednak to, že jsem cítil, že ten trh je strašně chamtivej. Ty lidi už jako do toho vstupovali, že chtějí vydělávat desetinásobky, což je takový signál, že víte, že už to není v pořádku. Další věc s tím, že obchodu s kryptem a tím, jak je krypto vnímaný z hlediska regulací u nás daňově, tak tam platím celkem vysoký daně, tak já jsem samozřejmě potřeboval i řešit tady tu věc. Takže tam se jako sešlo několik a zároveň jsem chtěl po roce jako opravdu z té hry aspoň částečně vystoupit. Já mám další jako desítky NFTček, ale chtěl jsem aspoň z toho vystoupit a mít pocit, že jsem jako něco vzal zpátky, aby to nebylo tak, že ten trh celý splaskne a já skončím na nule, což se samozřejmě velmi s určitou pravděpodobností může stát. Jo. Jak velkou v sobě máte míru ochoty riskovat? Jako riziko tím myslím, jako ne, že vlastně víte hodně o tom, o té materii, do které půjdete, víte hodně o tom, jaké jsou negativa a pozitiva, ale vlastně opravdu risk, že si řeknete, tohle by mohlo vyjít, ale nejsem si tím úplně jistý. No, asi docela velkou. Dobře. Ale, zase, já to doplním. Kdybych byl investor a pracoval s penězma jiných lidí, tak se toho nechovám. Jasně. Vzhledem k tomu, že mám svoji práci, která mě dokážu uživit moji rodinu a to je jakoby jedna oblast, kde jsem, řekněme, konzervativnější. To znamená, víte, jaký máte cash flow, víte, že chcete vydělat o nějakou část víc, než kolik utratíte a i kdyby celý krypto splasklo, můj život se zásadně nezmění. Mm-hmm. Takže pro mě krypto je trošičku kasino.
A znova opakuju, že to je spekulace, není to investice, protože zase za to pak dostávám jako negativní komentáře, že je to tahle formulu. Krypto je velmi komplexní, složitá věc, která, ve které fakt jako spousta lidí může zahořet nebo zapojenou právě na zmíněný daně a tak dále. A tam nemám problém riskovat, protože si fakt myslím, že jsme teďka ve fázi ala rok 95 na internetu, kdy lidi diskutovali o tom, co to je e-mail, a k čemu je to vlastně dobrý a proč bych to měl používat, když mám klasickou poštovní schránku. Jasně. Jo, a kdyby vám někdo řekl, že budete používat Instagram a lajkovat fotky, tak si všichni řeknou, vy jste totální jako lunatik. Tak já se domnívám, že tady sázím na budoucí generaci internetu. Tím pádem je to pro mě asymetrická investice, riskantní, ale bavíme se o tom, že buď to schoříte a nevyděláte nic, anebo vyděláte deseti nebo stonásobek, což je riziko, který jsem ochoten podstoupit. Se svýma vlastníma penězma a s tím, že mám svoji normální, regulérní práci. Jo? Takže to bych udělal. Kdybych byl jenom investor, tak se taky asi takhle nechovám, protože si myslím, že jako investor musíte přemýšlet asi konzervativněji, ale v této sféře jsem jinak ochoten riskovat celkem hodně, protože když tam schořím, tak... Tak to budou prostě vaše tak peníze. Tak to jsou moje peníze a jako kvalita života, já tam nedávám životní úspory. Prostě já stejně si myslím, že celý život budu pracovat a doufám, že budu schopen pracovat, protože co jiného by tady člověk stejně dělal. Co jiného byste dělal ten druhý život? Přesně tak, ano. Jo? A tím, že si můžu designovat svoji práci, tak vlastně je to v pohodě. Vy jste zmínil, že vůbec v tématu krypta je hodně podvodů, skemu a tak dále. Vy máte schopnost to rozpoznat? Asi jo, tím, že se pohybuju dost dlouho na internetu a vím, jak fungují podvody na internetu, tak vlastně už máte v sobě určitou paranoju, že jakmile něco vypadá moc dobře, tak víte, že to je blbost. Tak pardon, jo. Ale to je pomalu jak v normálním životě. Jako, no jasně. Zejména, když to je ohledně investování. No, nikdo vám nic nedá zadarmo a tak dále. Ne? To je pravda, ale ono do téhle oblasti prostě fakt naskakují lidi, kteří vezmou 100 tisíc, kteří si ušetřili a předpokládají, že za měsíc vydělají milion a fakt naskakují na takové blbosti. No protože Petr Mára ve videu, kde za ním už není opice, která v tom předchozím videu byla, říká, já jsem tu opici koupil, pak jsem ji prodal a získal jsem třikrát tolik. No jo, jasně, ok. Ano, to máte pravdu. Tady se můžeme bavit o zodpovědnosti influencera a o tom, koho ovlivňuje. A já si myslím, že je důležitý lidem vysvětlit, že jak ten trh funguje, že na něm můžete vydělat, ale zároveň zmínit ty rizika. Aha. Samozřejmě otázka, kolik lidí je ochotna si vyslechnout ty rizika, anebo si jenom řekne, jo, tak když na to Mára vydělal trojnásobek, tak já přece můžu taky. A teď se můžeme bavit o nějaký jako morální zodpovědnosti, jak já to cítím jako člověk, který tyhle videa publikuje, a jestli bych je měl nebo neměl publikovat. Já samozřejmě si to obhajuju tím, že edukuju trh a snažím se lidem vysvětlit, jak ty věci fungují. Ale ano, může samozřejmě být člověk, který prostě si tohle vyslechne a řekne si, jo, tak já do toho taky naskočím a koupím si tady nějaký obrázek a prodělám na tom. A může se to bez pochyby stát. To je riziko. A je to riziko samozřejmě moje, z hlediska toho obsahu, který tvořím. A znova opakuju, není to o tom, že lidem řeknu, já jsem opatrný v tom lidem říkat, co mají dělat. Já znova opakuju, se snažím lidem vysvětlit, jak ta daná věc funguje. A pro mě i tady to video vlastně bylo celkem důležité vysvětlit. Z několika důvodů, vlastně i z toho důvodu, že ten trh je přepálený a že já bych do toho teďka nevstupoval. Jo? Ale zase, lidi slyšejí to, co chtějí slyšet. Je to jsem jako na Twitteru, nebo když máte rozhovor a někdo z toho vykousne jednu část, lidi ano, si tam znám. Stejně najdou to, co chtějí a prostě tak média dneska fungují. Takže ano, je tam i samozřejmě ten řekněme, ten negativní dopad. No a potom mě zajímá ještě jedna věc a ta navazuje na jedno z vašich posledních videí, kde se vlastně díváte s nějakým výhledem do budoucnosti asi nejbližších měsíců, možná jednoho roku. Rozhovor natáčíme na úplném začátku června. A jestli jsem to dobře pochopil, když jsem to video viděl, tak ta budoucnost jako není úplně úžasná. No jak pro koho? No jasně, jak jste říkal v tom videu, jako pro nejbohatší lidi vlastně ti budou jenom akumulovat svůj majetek. Přesně tak, protože tak se ta hra hraje. No. A střední třída? No, tahle. Já v tom videu říkám, co si myslím, že se budu dít, jak se na to připravuje. Já samozřejmě nevím, co se stane. Pokud se podíváte na současný svět a na to, co se děje, a pokud jste prošel krizema kolem roku 2000, 2008,
jakože jsme v podobném věku, takže jste je zažil. Jasně. Tak já si myslím, že když máte válku v Evropě, kterou jsme tady nějakou dobu neměli, máte ceny plynu, elektřiny na té úrovni, kde je máte teďka, máte 2 roky po covidu, kdy byly přefouklý akcie technologických firm, máte nedostatek čipů, máte 3týdenní lockdowny v Číně, kdy nejsou schopni dodávat produkty, tak to prostě jako nemůže být dobrý. Jako, to je prostě může to být dobrý, pokud si jako řekneme, že ta doba teďka není racionální, že to není takový to období řádu, ale je to spíš období chaosu, což si myslím, že je to, co i ty opice vlastně definují, jo? To je jako chaos. To je prostě to, že lidi hledají spekulativní divný investice, protože akce v tu chvíli nemusí dávat smysl. A tím, že jsme v chaosu, tak fakt může dojít k tomu, že ty peníze se stejně do těch akciových trhů a do těch firm vrátí, i když to nebude dávat smysl. Jestli mi rozumíte, že ty firmy jako nebudou mít výsledky dobrý a tak dále. Takže vlastně to, co říkám, nemusí být pravda, protože ten trh se prostě bude chovat chaoticky. Takže můžu se plíst a bylo by to super, kdybych se pletl. Já si na druhou stranu myslím, že lidi začnou logicky šetřit. Prostě ta střední třída, která si teďka kupovala kafe za 70 korun, a šla si na náplavku dát jako super drinky za 5 kilo za večer, najednou prostě na to nebude mít peníze logicky. Prostě jako nebude, protože ty nájmy vyrostou, hypotéky se stanou dražší a lidi, kteří měli jen tak prostě mít nebudou. Mm-hmm. A to se někde projeví. Tím pádem lidi začnou šetřit, nebudou si kupovat zbytečné věci, které už nepotřebují, statusové věci. A otevřou se nůžky, firmy najednou nebudou, některé společnosti nebudou mít prostě prodeje, a dojde to k tak jako menší recesi, která se projeví. Domnívám se ve státech, proto jak vidím, jak firmy akumulují majetek nebo finance, jak nenabírají lidi, jsou opatrnější, dělají takový, jako, takový ty logický kroky, které děláte, když se připravujete na náraz. Jo? A myslím si, že Amerika se z toho zpomotuje logicky velmi rychle, protože je zvyklá na to, že prostě věci jdou do nuly a pak zase vyrostou. Ale my Evropa jsme tak jako konzervativní starý kontinent, kde se tady snažíme, aby všichni byli v pohodě, dáváme jim peníze, aby prostě všichni byli spokojení, ale není to moc jako kapitalisticky rozumný, jestli to můžu tady říct. A myslím si, že u nás se to fakt jako může projevit tím, že pár lidí zažije nepříjemný měsíce, možná 6, možná 18 měsíců, než se zase dostaneme do fáze, kdy ta ekonomika půjde zpátky nahoru. Nevím, jestli se to stane, je to něco, na co se připravu. A myslím, že to bude vidět na kryptu, dost možná to bude vidět na akcích a takový to zoupnutí, který bylo teďka, já si myslím, že jako léto. Chci si ještě užít léto s rodinou, abych se pak připravil na podzim. A tím bych dnešní rozhovor ukončil. Nepece, děkuji moc za rozhovor a za to, že jste se mnou svez. Já moc děkuji za svezení. Moc děkuji. Díky. Mějte se hezky. Na shledanou. Taky. Na shledanou.